Tak já vás zdravím u svého dalšího videa a tentokrát si budeme porovnávat tři flexy různých cenových kategorií. Jak vidíte, budeme je porovnávat pravděpodobně i výkonem z nabitého stavu a samozřejmě i výdrží. Aby ta nabíječka Makity tady furt tak nefuněla, tak já ji odpojím a jdeme na to. Máme tu nejlevnější akumulátorovou úhlovou brusku, jedná se o Parkside PVSA 20Li B3, už jsem ji recenzoval. Tahle bruska má madlo, který je takový obyčejný, do madla se dá zastrčit klíč na matici, když ji náhodou omylem pořádně utáhnete. Kryt je velice masivní, řekl bych blbuzdorný, protože se vám skoro nic s ním nemůže stát, ale zároveň šíleně překáží. Její obrovskou doménou, což ještě donedávna neměla žádná jiná akubruska, je regulace otáček, respektive nastavení výkonu. Tahle Flexa má komutátorový motor a její úchyt není kdo ví jaký, ale dá se to. Tahle konkrétní bruska už má za sebou přes 100 vybitých baterek a když jsem ji rozebíral, už se na ní projevily vůle tadyhle v ložisku přímo tady v tom, takže musím sehnat nový ložisko. Je tady ohromná vůle už. Jinak ta bruska pořád jede, pořád flexí a tu regulaci využívám opravdu dost často. Další, tu je Parkside Performance. Jedná se o PVSAP 20Li C3. Ta C3 verze by měla být výkonnější než ty starší a zároveň má vylepšený kufr a konečně jsem si ji díky tomu koupil. Makita opravdu flexi umí, takže to bude docela, řekl bych, že pěkný záhul. Jedná se o typ DGA 504, typ 2. Je to opět 125, čili srovnáváme srovnatelný. Má bezuhlíkový motor, stejně jako Parkside Performance. Má dokonce indikátor na sobě, což teda jako nevím, no, když je na baterce, ale starší makitácké baterky ty indikátory nemají, takže to bude kvůli tomu. Parkside zelené i černé flexy dáte madlo doleva, nahoru i doprava. U Makity ho dáte pouze doleva nebo doprava. Makita i Parkside mají běžné matice, ale Parkside Performance má tuhle rychlo upínací matici. Docela se mně líbí, už jsem si na ní zvyk a je docela suprová. Zároveň Parkside, Performance i Makita mají rychlo brzdu. Mám tady takzvaný kraválmetr, takže dám si max. Pozor, decibely nejsou lineární jednotka, nýbrž logaritmická, to znamená, že 200 decibel není dvakrát tolik, co 100 decibel. U zelené flexy máte takovýhle kufr, bohužel musíte sundat madlo a nastavit kryt do téhle polohy, ve které ho většina lidí nikdy nemá. A flexu tam dáte takhle, bohužel nesedí přesně na tom dorazu, takže to ještě musí trochu pootočit, aby tam zapadla. Já jsem to tady teda trošku uříz, aby se to tam vešlo. Madlo, máte solo, tady já si tam tahám i PH2 šroubovák kvůli sundávání krytu, když tam potřebuju dát nějaký lamelák, tak aby ho nelikvidoval, tak si radši sundám kryt. A tady mám tady. Tady je potom místo pro nabíječku, já tam tahám brejle a kotouče. Parkside Performance má kufr od verze C3 docela dobře vyřešený, dáte tam takhle krásně flexu, vyjde se sem i s kotoučem. Semhle přijdu kotouče, k tomu je, když si koupíte sadu Parkside Performance kotoučů, tak k ním dostanete takovouhle škatulku, kde se tam tuším asi 6-7 kotoučů řezných. Tu škatulku vy dáte takhle. Ona tam dokonce i drží. Já tadyhle tahám ještě brejle a sem si strčíte náhradní baterii. Obrovská změna, kterou jistě všichni vítají, je barevný návod k použití. Ten kufr je řešený jakž tak slušně, ačkoliv bych rád viděl víc místa na různý jiný kotouče, to znamená, abych tam mohl někam strčit lameláky, hrubováky a podobné věci. Zároveň ten kabel od té nabíječky není pořád nikam dát. Musíte ho takhle
takhle nějak to musíte zavřít, jo, s tím kabelem. Takže tohle je pořád trochu nedořešený, tady se ten kabel i láme, ale jinak je to v celku v pohodě. Rozhodně ta C3 má lepší to, že můžete nechat kotouč na flexe a dát tu flexu i s tím kotoučem do toho kufru. Makita je v hodně věcech lepší a v něčem i horší. Samotný stroj dáte takhle, musíte z něj ale sundat madlo. Zároveň sem si strčíte náhradní baterii, tady máte rychlou nabíječku, ale co mají krásný, tady máte krásný vysoký místo na kotouče. My je tady máme tady rozházený, protože kdo by se chtěl furt sem děubat, jo, takže to máme tady všude možně poházený, každopádně toho to je přímo místo na kotouče, to je super. Jo? Ty MacPacky jsou velice robustní sustainery, nechá se na nich v pohodě stát nebo sedět. Bohužel tyhle ty zámky musíte mazat, jinak se do toho budete dostávat páčidlem. Jo? Už i tohle to není nic moc a to už jsem to mazal asi před rokem. Každá flexa má plně nabitou baterku a každá flexa má funglnový kotouč Norton Quantum. Budeme testovat rychlost řezu a výdrž. Takže finální srovnání. Ergonomie. Zelená Parkside Flexa se drží tak nějak nic moc, kdežto Parkside Performance i Makita se drží naprosto suprově. Hlavně díky úzkému krku a dobrému madlu. Kryt má zelený Parkside opravdu hroznej, ten kryt strašně překáží, ale zas na druhou stranu je bezpečnější. Každopádně za to jeho překážení a za obyčejnou matici dostal 0 bodů. Klíč na matku si u obou Parksideů schováme v madle, ale u toho zeleného je to takový nic moc, když to u toho performanceu už to je vyřešený velice dobře. U té Makity tam se do toho madla ten klíč prostě strčit nedá a musíte ho tahat v kufru a případně ho i ztratíte. Cena za holý stroj je u toho zeleného Parksideu pouhých 1000 korun, což je extrémně nízká cena. Parkside Performance, tak tam stroj stojí 2300 korun a u Makity to stojí 3000 korun. Když potom porovnáme ceny baterek, tak u Makity to vychází přesně na dvojnásobek pro 4 hodinovku. A když si uděláme sadu, to znamená stroj, kufr, nabíječka a dva akumulátory, tak nás Makita vyjde na 7500, Parkside Performance na nějaký 4000 a zelená Parkside na 2600. Je tady obrovský cenový rozdíl a já bych to snad ani neměl mezi sebou srovnávat. Každopádně já doufám, že si z tohohle videa každý vezme to, co potřebuje a vybere si to, pro co má lepší použití. Otáčky motoru, tak tady opravdu exceluje zelená bruska, protože ta má nastavitelné otáčky mezi 2500 až 10 000 otáčkami. Někdo by řekl, u slabý flexy to je k prdu, není to pravda. I u té slabý flexy se ta regulace opravdu hodí. Já běžně používám 3, 4, 5 a potom používám maximum. Když například řežete v nějaký nepřístupný oblasti, kde prostě opravdu riskujete, nebo když například musíte sundat kryt, protože vám překáží, tak za ty malé otáčky jste velice rádi. Nejrychlejší řez. Tady se ukázaly ty otáčky. Když porovnáme Performance a Makitu, tak je znát, že Performance má opravdu vyšší jmenovitý otáčky. A je tady vidět, jakmile zatížíme komutátorový motor v zeleném Parksideu, tak prostě rychlost řezu jde trochu do kopru. Takže tady vyhrála Parkside Performance. Ale, má to jedno ale, a to jsou další dva řádky naší tabulky. Když se podíváme na průměrný čas řezu a počet řezů na jednu 4 hodinovku, tak si všimneme jedné zajímavé závislosti. Můžeme si všimnout to, že Makita v tomhletom hodně exceluje. Proč v tom exceluje? Protože toho Parksidea podkopávají jeho baterie. Je krásně vidět, že u té Makity její baterie dodávají slušný výkon,
i když jsou nabitý a i když jsou vybitý. To znamená, baterka může být na pokraji prostě úplného vyšťavení a přesto statečně dává ten proud. Z toho důvodu ta Makita zvládla 22 řezů rozumnou rychlostí, ale dalších 23 řezů jsem udělal opravdu s vybitou baterkou, která, kdy ta flexa jela pomalu a přesto jsem to uříz. Jo? U toho Parkside bylo znát, že jakmile baterka ztratila trochu svý šťávy, tak ta rychlost šla strašně dolů a ta baterka už prostě odmítala podávat ampéry. Takže můžu říct, že ten Parkside Performance je stroj, který má velký potenciál, rozhodně dobrý, má hladší chod než ta Makita, jo, to jako o tom žádná, má vysoký otáčky, ale dost ho drží při zemi právě ta baterka. Stupně Celsia motoru, to je to, jak se ten motor ohřál, to znamená, jaký má ztráty a jak má dobrý chlazení. U Makity tradičně výborný chlazení, teda běžně u Flex má Makita dobrý chlazení a ty bezuhlíkový motory taky nemá špatný, takže 30 stupňů je naprosto krásná teplota. Parkside Performance, ten měl 36 stupňů, je pravda, že nebyl ještě zajetej, ta Flexa běžela sotva pár minut ještě před tím testem, to znamená, že těch 36 stupňů bude časem lepší a lepší, až se zajede to soukolí a tak dále, tak tam budou menší ztráty. 36 stupňů je hezká hodnota ještě stále. Komutátorový motor, ten má velké ztráty, blbě se chladí a měl 47 stupňů Celsia. Takže suma sumárum, když se podíváme na ty body, jak to vyšlo, tak berte v potaz to, že se jedná o moje hodnocení, který může být trošku zabarvený mýma těma potřebama. To znamená, to, co já preferuju, nebo to, co já hodnotím jako lepší nebo horší a tak dále. Vy můžete mít preference někde jinde. Vy můžete preferovat dobrou ergonomii, vy můžete preferovat maximální počet řezů, vy můžete preferovat nízkou cenu, to je všechno na vás. Každopádně já jsem se snažil v těchto bodech být co nejvíc objektivní. Přeberte si ty data, jak chcete, máte je tady krásně k dispozici. Já si myslím, že každá z těch flex se ukázala v dobrém světle. Vlastně ta zelená Parkside nám ukázala, že opravdu za hodně málo peněz si můžete užít nějaký flexení a dokonce i bezpečně, protože si můžete nastavit nízké otáčky. Parkside Performance, ta se ukázala jako suprovej stroj, když ji budete zásobovat čerstvýma baterkama, tak pojede jak víno. Jo. Zároveň ta flexe má hladký chod, je tichá, je opravdu tichá, byl jsem tím překvapený. A Makita, ta nám ukázala, že když si zaplatíte hodně peněz, tak dostanete stroj, který je kvalitní kus železa s kvalitníma ložiskama a kvalitníma baterkama. Ale musíte být ochotní za to ty peníze dát. To je z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám to video líbilo, doufám, že jste si v něj vzali, co potřebujete a že vám to pomohlo udělat si trošku přehled o situaci na našem trhu a jak to s těma flexama je.